se dlouhodobě zabýváme evoluční biologií a ekologií ptáků. V poslední době nás zajímají mimopárové paternity, ptačí nevěra, přičemž o tomto fenoménu jsou poznatky především z mírného pásu, ale my se soustředíme hlavně na tropické oblasti. Ptáci většinou tvoří stálé páry. Mnohé druhy jsou však promiskuitní. Výzkum nevěry naráží u ptáků na mnohá úskalí. Je nutno získat krevní vzorky pro izolaci DNA mláďat i rodičů, což je ovšem náročný úkol. Není divu, že naše znalosti o ptačí promiskuitě pocházejí vesměs z Evropy a Severní Ameriky. Většina druhů ptáků ale žije v tropických oblastech. Dosud se soudilo, že míra promiskuity tropických druhů pěvců je nižší než u jejich severních příbuzných. Data však nebyla k dispozici. Náš tým vyvinul metodu, která umožňuje relativně přesně stanovit míru mimopárových paternit v populacích pěvců na základě variability v délce spermií mezi samci v rámci druhů. Následná analýza vzorků sebraných v Severní Americe, Evropě a tropické Africe ukázala překvapivé výsledky. Celkově se odhadovaná míra promiskuity mezi podnebnými pásy neliší. V obou zeměpisných šířkách souvisí míra promiskuity s velikostí těla. Velké druhy jsou méně promiskuitní. Ale v tropech souvisí promiskuita s velikostí snůšky opačně, než bychom čekali. Čím vyšší počet vajec v hnízdě, tím méně je druh promiskuitní. Proč nepozorujeme podobný jev i u severských druhů? To zatím nevíme. Oproti vžitým představám nejsou tropy rájem plným hmyzu. Naopak, ptáci jsou patrně schopni uživit více mláďat v mírném pásu, kde je v hnízdní sezóně mnohem vyšší nabídka hmyzu. To je možná důvod, proč v tropech u druhů s velkou snůškou samice neriskují ztrátu zájmu svého partnera a jsou věrné. Studium mimopárových paternit je pouze dílčím projektem. My se zabýváme obecněji ekologií ptáků žijících v tropech. Spolupracujeme s několika týmy v České republice i zahraničí v rámci Tropického centra biologie vedeného profesorem Novotným z Českých Budějovic.